Ta minulá prohra mě teda mrzí. No ale nedá se nic dělat, když prostě nepřijde štít, tak prostě nepřijde, no. Kdybych měl posledních 6 karet a 5 z nich byly poslední štíty, tak prostě nedá se nic dělat. Tak další pokus, no. Je to škoda, no, protože to se dalo krásně vyhrát. Tak co tenhle ten? Ježišmarja, zase černej, to snad ne. Víc jsem o tom mluvil. Černý nemám rád. Bude krást štíty. Tak na něj, jdem na něj. No, tenhle ten neschopný pomocník Spark. Ne, že by černý nešel porazit. To rozhodně ne, ale je hodně nepříjemný s tím kradením. A tím... aha, tak on na mě půjde tímhle. Bude mi to tímhle plnit ruku. Těmahle hnusnýma příšerama. A když ji zahodím, tak mi to ubere. 13 damage. To je jedna nevýhoda. Takže nemůžu zahazovat. Druhá nevýhoda je, že má velký útok, docela 9. A třetí nevýhoda je, že když mi doplní tu ruku, tak já si nelíznu žádnou kartu novou. Takže já vložím štít. Teďka jako na potvoru mám 2 do startu. Což je teda normální, ale zase si nelíznu novou kartu. Zase na druhou stranu, když má někdo žlutý balík a tohle na něj zkouší tenhle, tak je to srando. Mu automaticky do ruky doplňuje samý příšery, že? Nemusí na ně čekat. A já tohle teďka nepoužiju. Počkám, až mi zase doplní příšeru, aby si to vyplejtval. Tak dělej. Barchan to nepoužil. Tak si líznu ano. Co jiného, samozřejmě. Tak já nevím. A to použiju teď už, no. A teď to tam dá. Když na to čekám, tak ne. Když na to nečekám, tak to tam šoupne, no. No, takže já si dám další štít. Já mu zničím nejdřív zbraň asi. Ne. Dám si štít. To ničení si schovám, když budu potřebovat místo v ruce. Teď si vemu další kartu. A hele, tak já mu to ukradnu, tu zbraň, a nezničím. Tak. Tak, teď mi doplň kartu. No proto, má štěstí, už začíná poslouchat. Já bych si mohl taky ušetřit ty many, že jo, abych to mohl vykládat, abych to nemusel zahazovat. No. Za chvíli vyloží černý draka, se mnou amen. Teď musím něco zničit, třeba manu. Abych si mohl líznout kartu. Tak to jo. To si vemu a začnu ostřelovat. Jdem dál. Střelím si do tohohle, ten je... Mají oba 4 HPčka, ale tenhle větší útok, takže samozřejmě do něj. A teďka... musím použít tuhle kartu, protože jinak bych musel jednu zahodit z těchto dvou. A to žádnou nechci. Žlutý zahodit nemůžu. Nebo můžu, ale kleplo by mě to. Už je s tím trapnej. Kolik to vůbec stojí? Jsem nestihl se podívat. Kolik stojí man tohle doplňování. Tak tohle mu sejmu. Ještě, že mám aspoň ty 4 many, něco mi to tady vygeneruje a něco trošku můžu dělat, když už nemám karty. No, no a teď budu muset zahodit. Žlutýho, protože tenhle zelený štít chci, takže zahodím žlutýho, no, za 13 damage. To je zlé, kolik dává damage tenhle, když ho zahodím 10, no, tenhle je upgradelej.
Tak takhle, no. Zase doplní, že jo, snad už ne, už to bylo dost, aspoň chvíli mezeru. Tak aspoň vyložil toho, co jsem zabil, no. Tak já do něj střelím. Zase musím vyhodit zelenýho. Kolik potřebuji? 7 man. Ještě 2 mi chybí. Sakra, to by se mi tak hodilo. Ani další kartu si nemůžu líznout, když nemám místo. No, tak musím zase znova. Musím, no. Nedá se nic dělat. Jo, nic neudělal. Že já mám málo životnosti. Vyložím kopírák. Líznu si kartu. Mana. To nemůže být třeba štít, aby mi to pomohlo. Tak si dám tenhle štít. Mě trochu ochrání a bude pojznovat tohle sejmu. Dobrý. Žiju. Zatím. Hlavně, ať nevykládá nic černýho. Oho, mně přišly many. Já se můžu jílnout do maxima. Už jsem byl na pokraji smrti. Ale jsem zpátky. Mi chce tímhle něco vrátit do ruky, jako můj příšer, jenže já žádnou nemám. Tak. A když už nic jiného, tak aspoň mi nechodí ani tyhle modrý many, že jo? Abych mohl střílet. To je jediné, co můžu. To prostě ta hra je proti mně. A tak mám si líznout kartu. Já mu to vrátím do ruky, tady to. Když mu to vrátím do ruky, tak on to hned sice vyloží, protože má hodně man. Ale nelízne si novou kartu. Tak co je lepší? Skopíruju si. Kolik mám? 13. Skopíruju si. To se hodí. Mana žlutá. Mám věřit, že mi něco přijde. Když mi vůbec nic nechodí, tak já tomu věřit nebudu. Tak já mu vrátím tohleto do ruky. Tak. To znovu vyloží. Tak. Ale nelíznu si novou kartu. To je pro mě důležitý. A furt 0 modrých. Nemůžu střílet. Tak teď si líznu další pojizny. Hodím je na něj, ať je jich víc. Líznu si jeho kartu, žlutá mana, ta se taky hodí. Jdem dál, už mu to začne chcípat pomalu. Tak, příště mu chcípnu další dva. No. Takže já. Líznutí stojí jednu žlutou. Takže můžu vyložit tohle. Líznu si další. Hýlnu se za 17. A ještě si skopčím jeho kartu. Zase mana. Dobře. Za chvíli se budu moct začít zbavovat těchto hnusů. Doufejme, že on mě bude vracet do ruky, ale taky není dobrý. Tak, vyčištěno a nemusel jsem použít žádnou svoji příšeru. Co pak má on? Vracení do ruky. No, takže já. No a teď, když všichni chcípnou, tak mi přijdou many, že můžu střílet. No. To je nespravedlivý. Já se healnu, abych mohl si líznout další kartu. Mana. Další kartu. Kopírák. Potřebuji ještě 7 bílejch, abych měl záchranu. A hele. Panáček musí taky zázovat tyhle karty, teď mu to ubralo. No,
To se nevyplatí. Proč to ten blbec zázuje, proč to nevyloží? Má maximum man. Nějaká speciální taktika, který nerozumím. Ale nevadí. Tak to nechci teď. No tak já vyložím teda tohleto. On mi to vrátí do ruky. Ale to se prostě stává. No. A co já udělám? Já se healnu, abych nemusel nic zahazovat. A jdem dál. Nějak mu ubejvá životnost pomalu, ale jistě. Machroval. Už má 30. Takže teďka já zahodím tohleto. Za kolik bude do mě klofat? Za 4 a ještě del 9. Ohl. No, kej drzej. Už se zase uklidni. Střelím si do něj. Už mám náboje. Vyložím tohodle. Jeho kartu asi nechci. To je Dark Mana nebo nějaká jiná blbost. Podívám se na Sojí. To může být něco zajímavějšího. Tak správně ničič. Zničím mu zbraničku. A na další už nemám manu. Takže se podívám stejně na jeho kartu. Plnění ruky. Když mu to naplním dvěma, on je na mě vyloží. Radši ne. Radši to zahodím. Už je na pokraji smrti, kdo ví, co by ještě se mnou zkoušel. No, škoda, že mi nepřišly ještě dvě bílý, mohl jsem se healnout. Takže se healnu jenom takhle málo, podívám se, co mám dál. No, mi to vlastně vrátilo do ruky asi. Tohle ještě sejmu. A ještě jsem nevyhrál. Jsou poměry tohleto. Tak teď. A hele, přišla mi bílá. Takže se healnu, sice ne do maxima, což je škoda. Byl by bonus. Co tam má on? Zase plnič ruky. Co tam mám já? Žrouta. A ještě. Zase tuhle zbraň. Naložíme ještě tohle. A je tady výhra. No. Tak. Nic. Zase nic. A zase nic. No nic, no. Tak nic.